Všechny vás zdravím, dobrý den, je 11.1., 11 hodin 11 minut, tak jak bylo slíbeno. Právě teď slyšíte můj hlas, moje jméno je Jakub Vosáhlo, v pozadí slyšíte pípat našeho papouška, který se jmenuje Čilínek, a já mám pro vás vyhlášení naší soutěže. Předem děkuju všem, kteří se zúčastnili soutěže a porota rozhodla tak, jak rozhodla. Jenom bych chtěl říct, že ve finále udělím 3 místa. Nikoli v 3 první místa, ale 3 místa. Nebudeme říkat, proč to dopadlo, jak to dopadlo, ale jdeme na to, jakou dostanete cenu, kdo ji dostane a kdo skončil na kterém místě, se dozvídáme právě teď. Na 3. místě Tomáš Kubart. Tomáši, obrovská gratulace. Získáváš ode mě zdarma celý můj paměťový seminář. Vy ostatní, pokud se chcete taky naučit pamatovat, mrkněte na moje stránky www.jakubvosahlo.com, ale Tomáši, ty máš ode mě celý tenhle seminář zdarma. Druhé místo, duo holčičí Šary a Lary, Šarinka a Larinka. Holky, gratuluju, bylo to o kousek. Jste na druhém místě, získáváte ode mě rovněž paměťový seminář zdarma a navíc knížku Jak se 17krát živit jako umělec, rovněž zdarma. Gratuluju a první místo získává nejen knížku Jak se 17krát živit jako umělec, nejen, že ode mě zadarmo získává celý paměťový seminář, ale tak, jak bylo slíbeno, získává ode mě rovněž den se svým vlastním šoférem v našem hypnotickém autíčku, návštěvu salonu Vosáhlo v Havířově s úpravou a masáží hlavy a účes a všechno, co k tomu patří, kávičky a koláčky a tak dále a tak dále. Převoz šoférem ke mně domů na společné vaření a jídlo. No a vůbec všechno, co bylo slíbeno samozřejmě v té naší soutěži, tak to získává a potlesk patří Standovi Jílkovi. Obrovská gratulace. Stando, já doufám, že teďka paříš u tohohle videa, že máš z toho radost. My máme radost s celým týmem, tak jak bylo slíbeno, se tady na tebe budeme těšit. Takže, drazí vítězové, já vás všechny osobně zkontaktuju během následujících 14 dnů a domluvíme se soukromně, jak vám předám ceny. Vy ostatní, pokud jste nesoutěžili, nevadí, budou další soutěže, další hry, sledujte Salon Vosáhlo, sledujte web www.jakubvosahlo.com a zlepšujme společně nejenom Havířov, nejenom Českou republiku, ale tím, že budeme zlepšovat naše životy. Hele, buďme idealisti, zkusme klidně postupně zlepšovat celý svět. Díky moc všem, budu se těšit na další kontakt s vámi. Mějte se krásně, čau, Jakub.